Slavné město na pomezí Evropy a Asie, vítej v Istanbulu. Dostaneš se tam přímým letem s aerolinkami Pegasus či AJet. Nebo vsaď na pohodlí a vyraž s těmi nejlepšími z Turkish Airlines. Stojí za to vyrazit do města i v rámci přestupu na dlouhém letu. Ve městě tě čeká historie na každém kroku a vůně Orientu. Nákupům se nevyhneš, Turci jsou totiž skvělí prodejci, tak hlavně nezapomeň smlouvat. Na ulicích můžeš ochutnat některou z ikonických dobrot, od pečených kaštanů až po rybu v housce. Rozhodně stojí za to porovnat atmosféru evropské versus asijské strany. Dostaneš se tam snadno veřejným trajektem. Istanbul nabízí mnoho, je jen na tobě, co si vybereš. V článku na našem webu jsme ti sepsali, co tam zažít a co určitě nevynechat, tak se na to mrkni, než vyrazíš do Istanbulu.